Jo, koukej na to. Vává, vává, přátelé, kamarádi, DE 1462, první, třetí osoba, oficiální server Černarus. Jo, tak mám u sebe pár zbraní, ne úplně nic světobornýho, ale věřím, že bych se mohl když tak někomu ubránit a jsem tady hodně na severu. Tak jsem zvědavej, co hezkýho se nám dneska podaří tady natočit, doufám, že se budete všichni hezky pěkně bavit. Jdeme na to. Kouknu takhle jenom sem ze zvědavosti. Hele, tam běžel zomb nějaký. Hele. No, tam se něco děje. Ježiš, tam jezdí auto. Hele. Koukejte na to. Tamhle. Ha, no vidíš. Tamhle takhle hezky. No, kdyby naboural do stromu aspoň. Ne, nic. Už ho nevidím. No vida. Nic, já se tady kouknu po okolí. Jestli tady neobjevím třeba něčí schovku, což? Tam to nevypadá, že by někdo bydlel. Jo. Nic, viď. No. Já to vezmu tady dozadu, jestli tam fakt nebude něco schovaného. Tohle to bych tu mohl asi i nechat, ne? Ale takovýhle ptákovinky. Nemám ani flašku, abych se napil. To je blbý. Mám žízeň. Ještě ne takovou, ale za chvíli bude velká. No. No, Danko, děkuji za odběr. Zatím jsem tu nic pod stromama nenašel. Mám sice čelovku, ale nemám do ní stejně baterku. No, to potěš teda. Za chvíli bude tma. Nic moc, veď? Spíš si myslím, že jsem slepej, než že by tu nic nebylo. No, mohl bych se jako napít ze žumpy. No, já úplně asi nechci. Chytnu nějakou úplavici. Nic tady s tím neudělám, tak ještě musím vydržet s tím, než se někde napiju. Tady silnice, to znamená, že tady Kresta, nebo jak se to jmenuje, ta militarka přede mnou. No, tam zajdu, to víš, jo. Měl bych to očíhnout, jestli tam někdo nevyčkává, až tam nějaký chudák jako já naběhne. No, nevidím nikoho. No, vylezu tam ze spodu takhle. Potichu. Kouknu tamhle. Ne, neválí se tam nikdo. Nevypadá to, veď. Tak. Opatrně pojď. Co? Nic jo, tady není. Tady jsou nějaký náboje. Tak, co tady? O, náboje. No. Tomu bych měl dát injekci, ale lepší, když ho nenaagruju. Pojď potichu. A už jsem ho naagroval. Ne, možná, že ne. Chci jenom odpliv u Blink. Ne. Tak teď už si neublink. No, jdeš. No, co to bylo? No, co to je? Jedeš? No, do... To snad ne. To tam budu domlácenej. V kómatu bez tak. Jedeš? Zajímavý. Počkej. Zavaž se, chlapče. Zůstala mi tu kapka, i když už nekrvácím. To je asi fuk. Tak ještě pojď. Lovecký bodky. Hryč odsaď. Teď. Tak, pití v červeném. To je docela blbé. Nicméně, když půjdu tady doleva a dozadu, tak bych tam měl najít vesničku, kde je studna, takže tam bych se mohl napít, veď. Protože to teď docela nutně potřebuju. To je topný sáček, no, dobrý. No, tamhle je hrát, ano. Kruna, nebo jak. Nechci já taky toho jelena, nechci, hele, mám slepici, jo. Asi chci, ale potřebuju, no. Tak zvedni hlávku. Počkej, tak zastav.
Bude šlupka, no. A po něm. Jož, už tam běží. Laníka ještě, no jo, no. To se nedá nic dělat. Tak, kuchej. To je masa. Když se dobře trefí, tak je z něj masa právě hromada, no. Tak, musím něco zahodit. Takže tohle zahodím takhle. Vidíš. Tak, devítku. Dobrý, mám všechno. Pokračujeme, pojď. Hele, tamhle taky. Domeček. Ten by mohl být dokonce blíž a i bezpečnější. A tam je, myslím, taky studna. OK, jdeme tam, pojď. Patrně. Tady je ale malej krb. Počkej, to je jiný tady to. Tady to místo, než jsem myslel. Já, musím. Tak to nevím, jak poberu teďko. Mám horně hodně. Dobře. Musím naberu, to víš jo. Ale rodi nebudu mít náboje. Počkej, to jsem mohl dokonce i. Musel jsem zahazovat. Dva náboje. Je tady sakra. Ještě víc těch domečků, nebo jsem někde jinde? Začíná noc, jo. Já si musím kouknout na mapu. Tady. Jo, já jsem tady v tom, takže já musím vejš jenom kousek, nebo tady. Tady musím vejš a budu. Tady potřebuju, tady je někde ta studna, mám takový tušení. Takže potřebuji jenom vejškou dál, no dobře. Tak, rozsvítím vám. A je to. No, tady to je přede mnou někde. Tady je ta studna, potřebuji se fofrem napít. Už tady je vejzička, je na ní otevřená. Není. Čtyřmístný, jo. No, to se kouknu potom. Studánka je tady, hele. Tak, Bombay. Teď tam zavřel. Teď tam teď někdo zavřel. No co to je? Wow. Je tohle možný? Kolik těch bran tam měl? No, tak tady asi opejkat nebudu, viď? Co s ním? Ten těžko vylez, když jsem tam prošel okolo. Zalezu tady do domečku. Tady neuvidím nic dokonce, no. Je skvělý. To by byla ptákovina, aby vyšel ven. Musím normálně napít. Protože to prostě potřebuju. Já tam slyším cupitat. Bojím se, aby mě nějakého kamarádiček nesundal tady z lesa, no. Si vypnu zobrazení toho krvácení. Tak. Já vůbec nevím, co s tím mám tady vymýšlet, ale. Já si sem přišel opět jelena. No jako jestli má rozum, tak nevyleze prostě, že jo. Tady nemůžu být vůbec vidět. A few moments later. No, asi pofařím zase dál, ne? Já se tam dojdu k němu podívat. 3062, jo, tak zkusíme 1900, schválně, ne? Třeba na mě promluví. Teda to. To musí je nepříjemný, jestli tam je. Není tam 1900. To jsou věci. Vyskočíš tam. Doufám, že mě popraví teďkon. Tam zkusím hodit ten flash. Ojojoj. Lehni. Mizíme. It was close, dude. It was really close. Mizíme. No, chlapče. No, vichr vystřílený. Nemyslím si, že jsem ho úplně zasáhl. Poběž. Asi ho tu rovnou zahoď. Tak. Fujky. S longhornem toho asi moc tyho nevyvedu, viď. Ještě mám hlad. Už mu tam přiběh jeho kumpán, no. Já hlavně potřebuju tohle opravit aspoň. Dělej.
Potřebuji se najíst první řadě. Tak šup. Surprise, motherfucker. Jošiši, fuj, to jsem selek. To není možný, on mě takhle. Ne, stávej, chlapče. No to ne, takhle jsem to zeslonil. Já nevím, že já nikoho takhle přes les netrefím, ale ostatní mě sundavají vždycky, ach jo, no. Taková divná pohádka, no ale skončila tradičním způsobem. Mou smrtí. Přátelé, kamarádi, doufám, že jste se dobře bavili. Mějte se fanfárově, zase někdy příště. Čágo.